Náves se sochou svatého Floriána. Farní kostel, fara, čtyřtřídní škola, spořitelní a záloženský spolek, sbor dobrovolných hasičů, potravní spolek Blahobyt. 168 domů. 1500 obyvatelů, 1495 katolíků, 5 židů, 1499 Čechů, 1 Němec. 52 koní. 492 kusů hovězího dobytka. 10 kos. 197 prasat. 68 včel jste. 1844 slépek. 92 hus a 19 kačen. Obecní bík, kanec. A 2 kozly chovaní v jednom hospodářství. 3 čtvrtě lánici. 10 půl láníků. 21 čtvrt láníků. Domkáři s pozemkama, domkáři bez pozemků. Majitelé vinohradu usedlí. Pacholci, helfři, děvečky. 2 ševci. 3 řezníci. 1 hodinář. 1 holič. 3 krejčí. 2 pekaři. 1 kolář. 2 kováři. 1 stolař. 2 tesaři. 1 klempíř. 4 povozníci. Baba kořenářka. Řezbář. Sedlář. Rakvář. 5 hostinských. A 1 mlynář. No co, vdovec, nevdovec, ale je to hodný, statečný muž. Mě se lubí, nepije, nekarbaní, chlapisko jak dub. Každá žena se s ním může dobře mít. Jenomže ho žádná nechce. Nebožku byla, děvičky se o něm vykládají všelijaké věci. Co ty víš, to se jenom tak mluví. Statek má velký dost a krásný statek. Krávě jak ze dvora, ale žena, já mu zemřít nebude. Však ju má na svědomí jenom on. Co? To jsou samé pomluvy. A nebude Maryša chtět? Co nebude chtět?
Vávru si nevezmu. A Franska, toho žebráka bys chtěla? Však jsem neřekla, že... chci. Ale chodí za tebou. Myslíš, že se to neví? Myslíš, že jsou lidé hluší a slepí? Ty dáváš rozum, děvčínce, kam stala oči? Rebeky se nebudu učit! Francku! Co tady chceš? Nic, došel jsem se rozloučit. Jaké pak loučení? Jenom by s Pánem Bohem a radši tam ostaň. No snad promluvit s ním možu. Mariša pro tebe není. Běž po svých, tady nemáš co dělat. Obrať se a běž po svých. Sloto žebrácká, nic to nemá, jenom tu košulu, co na sobě nosí. Odejde na vojnu a bude pokoj. Ale lučí se každý. Bude se lučit aj on? Tak už teda pojedete? Už budu sedat na vozy. Jak on zvoní poledne, pojedeme. A kady pojedete? Po silnici nebo tady okolo? Tady okolo. Já se budu dívat. Běž už! Když mě vzali na vojnu, vzali. Ať jsou tam, ale za 3 roky mě pustím. A potom! Rekruti už jedu! Neplač, Mariško. Už je nám to málo platné. 3 léta není tak dlouho. S Pánem Bohem. A piš. Thank you.
Svázaný a pryč. Mocu ju museli přijímat zpátky. Není hanba před lidma. Na to rodiče vychovali, aby se pak chtěla s nějakým chudákem, který nic nemá. Vávra, slyšela se už domluvili. Vávra, není hlupý. 37 se dostane a máš v tom. 37? Není to rovný na málo. 37 je 37, ty se tak honem nenahrabu. Takový statek, takový mín. Tak co, Mariško? Na vdovky ještě nemáš chuť? Připadá mi, jako kdyby mě z domu vyháňali. Pláču, prosím, naříkám, a jako do dubu, kdybych mluvila. Kdybych snad krvou zaplakala, také by mě to nebylo nic platné. Ani se ani neptají, chcou-li, lebo ne. Nikdo už na mě pěkně nepromluví. Každý se jenom utrhne. A bude-li to tak trvat dál? Snad? Bože, snad budu muset aj povolit. A dobře uděláš. Jiného než očistit bez tak mě doma nečeká. A co když mu potom uteču? Neutečeš. To každá před svatbou říká. A potom je ráda, že sedí. Každá ne. A kam půjdeš? Do Brna za vojákem. Hanbu nosit po světě. A potom polezeš jako ta vrběna. Pěkná láska. Děcka, chodí už žebrat. Podívejte se na Čermačku z Borkova. Také ji nutili? Není tomu ani půl léta, co je vdaná, a už je od muža pryč. A to jsou jen řeči. Čermák je opilec a škaredý chlap. Pavr je statný muž a mlinář. Komu jsem? A kdyby byl ze zlata? Já nechci. Jsem ti do toho, že po mně křičíš. Pro mě klidně vem si Franska. Hej, Franskovi mlč, to hned připomínaj. Dobře jsi mě připomínal. Připomněla. Když už pro nic jiného, kvůli němu to neudělá. Kvůli komu? Kvůli Franskovi? Mě v psem prosí a naříká, abych na něho pamatovala. Co se směl? Papír znesaj, metráky sos a nic není pravda. Běžně z tůne plechu. Do na mužských třídá. Rozumná nic. Banda jedna jako druhá. Všetci jsou stejní. A France, to je taky pěkný ptáček. Před tebou měl Štefku Omastkovu, po ní Terezu Frankovu a po tobě, bůh ví, kolik jich ještě bude mět, je na vojně a tam ho nikdo nehlédá. A dobře, že je tam. Šelma je a s ohněm není co hrát. Hned chalupa hoří. Jestli se na sebe neohlédáš, na něho se neohlédej. Zetřepe to ze sebe, jak husem déšť. Budeš vědět, z tých slunce pro něho léž, kapka na něm neostane. Náš Josef psal, že se tam nemodlí jenom za tebe. To není pravda. Tak je lež? Já jenom vykládám, co Josef píše. Však ale, co se budem hádat? Pro milosrdného Boha vás prosím, nenučte mě. Slubuju, že na Franska zapomenu, až z vojny dojde. Vyhnu se mu. Jenom do Vávry mě nenučte. Doma tě nečeká než nedávání a bytí. A potom Franskovi tě nedojdu, na to ani nepomysli. A odejde-li Vávra, přijde druhý nebo třetí, Petr nebo Pavel, tak neostaneš. Jednou se vdat musíš. Aspoň vy se ustrňte, což už nikdo nemá svědomí. Každý o něm mluví, každý ho chválí a o ničem jiném žádný vědět nechce než o něm. Co pak myslíte, že jsou tak hlupá? Ale já vím, že jsou všetci na vedení. A vy až s nima. Ale mluvte si, co chcete pěkného o něm. Malujte si ho těma nejpěknějšíma barvama. Já ho přece mít nemůžu. Celá se vždycky otřesu, jak se na něho jenom vzpomenu. Máš hlavu jak z kameňa. Ohlášky už jsou. Tak co? Doma třeba mluvíš jak děcko. Tak na jatky nepůjdeš. Pán bude ti pomáhat. Živou mocu se ta děvčica brání. Každá dělá před svatbou takovou rutinu. Ale pro vdovce s třema dětskama není přece jenom to. Co pak není jiných ženichů dost? To se pak stane neštěstí. A to vám jí potom nebude luto?
A je pán Bůh zdravý. A boží požehnání. Pane Vávro, mějte rozum aspoň vy, když to naši nemá. Ale Mariško, nač ty slzy. Jenom si to tak zlá nepředstavuji, to se ti to jenom čího strašně zdá. Rozmyslete si to. Rozvažte, co na sebe berete. Ještě je čas. Pán Bůh vás potrestá. Ale Mariško. Než pro vás radši mě krkem uděli za kruky. Tak vám to řeknu. Hanibu, chceš tropit? Neboj se Boha. Neboj se lidi, že budou prstem na tebe ukazovat. Neříkaj ti už nějak. Nač chodíš do kostela? Víš to ještě? Co tam děláš? Jste na mě jako ti sršní, kteří se na člověka zesypu a tak budu pobodají a štípají až uštípají. Každý jako ten štír na člověka doleze. Ani člověk neví a rýpne, až se krev v žilách zastaví. Já teda poslechnu, aby mě rodiče proklínat nemuseli, že jsou nezdárná dcera. Já si vás vezmu, pane Vávro. Ale máte vy vědět, koho si berete. Bude to život utopený. Thank you.
Syp! Pokludit. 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 Nasypat slépkám, pozbírat vajíce. Nasypat slépkám, pozbírat vajíce. Pokludit krávy, škydat hrud. Pokludit krávy, škydat hrud. Dát seno nahůru, dát seno nahůru, dát seno nahůru, šmét seno nahůru, návratí, šmét, návratí, šmét trávu, návratí, marhule. Šít do turkyně, šít do kuchyně. Rozhýcovat šporhel, umýt dýšku, okružlat erteple, oškubat husu, nakrájet váleše, nakrájat lokše, narychtovat oběd, umýt náčiní, kůžičky, perířky, prupánky, žufánky, sklenky, vymustrovat sednicu, pokludit izbu, pověsit firhanky, našrobit košulu, nafixovat boty, zajít do kalbu, koupit herinky, prosit můku, namlet kafe. A kafe? A kafe? A kafe? Černé nedaj. A kafe? Černé nedaj. Navícovat boty, naštrobit košulu! Mít všecko v rychtyku. Nechte řeči a pojďte si ťuknout. Tož, na tvoje zdraví, Františku. Pánu zaplať. No, víc! Ne, už nechci. No a co ty? Ty se nechceš vdávat? A za koho? Snad ne za tebe. Jo, bez peněz, špatné živobytí. Máš špatné, ale vždycky taky ne. Někdy si vezme bohatý bohatu a biju se. Neštěstí je v domě a spokojenost pryč. A někdy zas nemají nic a je tam možná víc štěstí než ve mlíně. Tomu nemusíš vykládat, to on už také ví. A Vávra mu to ještě ukáže. Do toho stala mě netluč, není tvůj! Je ti co do toho? Jak se to vezme? Je a není. Jestli pak víš, že ju bije. Takový má život moja pekná Mariška. Brutostiu ani pít nemůžu, pro něho vyrůstla. Ne všeckého, nejsi baba. Když už nic, zeber se a jdi do světa. Zejde z očí, zejde z mysli. Co
tam. Krk už tomu nezlomíš a na proražení zdi není hlava dost tvrdá. Jednou je vdaná a konec. Nic už tím nespravíš. Vítaj, co nám neseš? Pro vás se jdu. Mariško, mě už neznáš. Co se ty? Vítaj, z vojny už tě pustili? Pustili. No a jak se ti vede? Dobré odpoledne. Cože? Vávrova jde odtáť s Franckem. Jdu s Palem. A jak si ho odbývá? Nechce s ním jít. Dobře má, že ho odbývá. Daná je. Co má s ním co vykládat? A toto nedopadne dobře. Žena ti chodí s Franckem. Ke mlýnu leze, o ženu ti smýšlá. Za tvoju ženu chodí, scházá sa s ňu. Za bílého dňa do tvojeho hrkáča chodí. Za tvoju ženu chodí. Daj si pozor, scházá s Franckem, prý se slézá. Za bílého dňa do tvojeho hrkáča chodí. Scházá sa s ňu. Daj si pozor, Franckem, prý chce utéct. Za bílého dňa do tvojeho hrkáča chodí. Půjde s ním do Brna! Za tvoju ženu chce utéct! Zá sa s ňu! Za tvoju ženu chce utéct! Zá sa s ňu! Za tvoju ženu chce utéct! Za tvoju ženu chce utéct! Co ještě chcete? Však přece vidíte, že jsou šťastná. Na všecko jsem si zvykla, na všecko. Tak se ně tu lůbí, ani domít nechcu. Tak co ještě chcete? Scházat. Co si Ludie o mě pomyslí? Už je přece víš, že jsou vdaná. Tak to ostat nemůže, jemu tě přece nenechám. A co chceš teda po mně? Do Brna chci jít. Mám tam prácu pro tebe i pro sebe. Seber se a pojď se mnou. Františku, do Brna s tebou, já cizí žena. Jaká cizí žena? Boha milosrdná. Čeho se bojíš? Však si jenom rozvaž, co to po mně chceš. Já na tě myslím, kady chodí. Nikdo neví, co noci pro tebe jsem nespala. Prosazala dní. Co vystojím pro tebe, ví jenom Bůh a já. Dušu bych za tebe dále, tě mám já. To, co ty po mně žádáš, to udělat nemůžu a nemůžu. Zanechaj to, dušu. Nešťastná jsou, ale špatná nebudu, rozumíš mě? Rozumím, ale poslechnout nemůžu. Jinému tě nedám. Ne, nedělej mi život těžší, než ho má. Já bez tebe nebudu. Toho hříchu se s tebou nedopustím, to si nemyslím. Marišo, není lepší chvíle, než je dnes. O 11 hodinách tě čekám usplat. Za 3 hodiny jsme v Brně. Běž sám, já ostanu v Brně. Dojdeš, nebo nedojdeš? Ne. Jak teda myslíš? Marišo, pamatuj si. Budeš-li stát na svém, zapomenu na všecko. Na tebe a i na sebe. A zhřeším potom už tak, že ani mě, ani tobě žádná pomoc nebude.
ti chceš říct? Ale nic. Tak to ve mně vřímá a spí. Ale až se dřív probudí, bude potrápení. Co obmýšláš? Otrávím se. To ty neuděláš. To vím já, lesmi to udělám, alebo ne. Se vědnýma rukama tě prosím, rozmysli si to. Ne, už je všecko. Neunáhli se. Co se stalo, stalo se, co se stane dál, ty budeš mít na svědomí. Ní rozum. Dlouho trpět nebudu. V 11 hodinách tě čekám u splavky. Jestli nedojdeš, dojdu já si sem pro tebe. Ať se potom děje, co děje. Kdyby tak blesk hned mnou zapálil, voda došla, všecko odnesla a mě? Mě vzala sebou. Tam, Saťa. Koho jsi tu měla? No povídaj. Koho jsi tu měla? Až od křiža jsem ho viděl jak šelocák. Kdo to byl? Co myslíš? Psa zabít. Mariško! Zabiju tě! Mohoucí nade mnou. Zabiju tě! Jak je zas Bůh všemohoucí nade mnou, Vávro? Nezabiješ. Na to jsou tu ještě já. Běž, poslouchaj. Se budeš spůjdat. Jak jsem si sluboval, až budeš mojí ženou, všecko pro tebe udělám. Jenom aby se u mě byla spokojná. Šťastná. A zatím, podívej se na mě, podívej se na sebe. Musí to být, co ti je na srdci uvidění. Všecko pro tebe udělám. Nic jim. Thank you.
pro co ptáš. Tak, aby dřevo bylo suché. Včera jsme nemohli ani zatopit. Který si vezmeš kvůli? Ten tu jiný. A kafe? Chceš bílé nebo černé? Černé nedají. Otrávil.